Agreed. Ne, nevím. Tak já si skoč, já skáču sosnovku. OK. A skočíme to takhle při kraji nebo přímo do středu? Můžem. Jdeme na středu. Tak víme, jak jsme to mysleli. Vihí! Točíme to ve středu a pošleme se přímo do pátku. Aha. Já jsem skočil brzo. Je to vidět. No co, no. Hele, ani ty nejúspěšnější neskákali tak rychle. Prý dva, možná tak 20. Uá, jsem mrtvej. Dement. Jsem mrtvej. Dobrej. To jsi měl vzít toho kolpíka. Dupem, dupem, dupem. Píčo, tady to bucha jak na 1. mája. Hele, teď holčina mi píše, ať jdu do Rodenčtoku zpátky na srat. Ty jsi ho majznou pánvičkou? To nechceš. Jak to? Jak ti to napíšu? Píče, já ho netrefím. Kokot, já ho netrefil, vole. Je zmrt, on mi ho vyžral. Dobytek nenažraný. Jdu do toho pistolkou, seru na něj, vole. Hello, Dolly. Nekrete, já se netrefím. A z poslední kulí, vole. Uzrát! Já mě poslední kulku, vole. Já zdechnu nejlíp. Si chcípnu za pádu, ne, vole? Jo, já jsem chtěl vyletět na tu budovu, tam je většinou karka nebo M-ka. Uh-huh. No, nějak mi to nevyšlo. Nevadí. Ježišmarja, ty ne. Jsem skočil úplně někam do... Ano. To bylo by docela zajímavý, běhat tak piča po lese, doufám, že něco najde. No. Tak kámošové. OK. Tu jste skočili? Ne. Teď. Holčina se mě ptá, proč jsem odešel z Rodenštoku. Připíšu, že žádný zákon. A kde jsi přišel na slova zákonník práce? To já ne, je to kámoš. A mám tady čumáka. Už jdím vám. Je nás tady 7. Uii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 
No, když nechci, tak přistanu na střechu, to jděte do hoven. No. Vypadni tam nahoru do já. Fakov, svině. Já tam budu první. Utíkám. To je zmrt, vole.
Končím. Ty pičo. Tak do prdele, co to zase je, kurva, mrdak, vypínám to, jděte. To hajzu tady s tím sekám. Kurva s tím dobře. Či nemrtvý, tak to asi ukončíme.